Zpátky v Mixer Show, ano, všímaví diváci si všimli, a ještě ne, a teď už to vidějí. Teď tady vidějí dva nový hosty. Přátelé, je to Oereo, to jsem přesně věděl, že se zaseknu. Jo, přesně, já taky, když jsem si to a ty víš, co nám jde vždycky do pusy za slovo, že jo, víš to, slycháváš to. No, co za sušenky. No jasně, známe, ale já jsem tady byl první, takže... Jo, byl jsem přišel až po mě, no jasně. A hlavně já vím, že to máš u náši vymyšlení, že to je vlastně s obou stran čtitelný stejně, viď? Jo, zleva zprava, no. Zleva zprava, tak je to Oereo a je to Andrea Jiskrová. Takže je to, dá se říct, DJ, producent atd. A hostlistka. Ano, přesně tak. Jak to vzniklo? To co vzniklo? Tak vzniklo to, my jsme se vlastně potkali v televizi na rozhovoru s Andrejkou. Padli jsme si do noty už z toho důvodu, že počkej, vlastně... jak potkali na rozhovoru v televizi? Měli jsme rozhovor, Andrejka byla první. Já jsem ho moderovala. Já jsem přišel vlastně, byla první, já jsem přišel, udělali jsme rozhovor, než jsme odcházeli, tak jsme se dali do řeči. No a když jsem zjistil, že Andrejka vlastně hraje na housle, tak jsem si říkal, to by bylo super, protože jakoby... Jsme si padli do vouka i stylem hudby, všechno jsem vždycky chtěla. A do té muziky by se krásně hodili, tak jsme vlastně dali dokupy tu naší spolupráci tím, že jsem vlastně Andrejku pozval do svého studia a přišla s akustickýma houslama to tam krásně nahrát. Samozřejmě byla tam i nějaká příprava na to a tak. A vlastně jsme se střetli takhle úplně souhrou náhod. Mm-hmm. A ty říkáš, že se to vlastně hodilo k té tvý hudbě, tak představ nám, co to bude za pecku, kterou si za chvíli pustíme. A plus navíc ještě vím, že Andrejka nebyla jediný host v té písnice. Nebyla. Informovaný. Bohužel. Chtěla se jenom, aby to byly housličky a do toho nějaký rapy. Ta skladba, jako vlastně jakákoliv skladba, kterou jakoby dělám ve studiu, tak to vznikne vždycky nějakým nápadem, podkladem, takže já jsem vlastně zahrál první tóny na klávesi, takový piánko, řekl jsem si wow, a hned tak jsem jakoby slyšel jenom ten základ, tak jsem prostě hned měl v hlavě příběh, který vlastně diváci uvidějí. Začal jsem si tak jakoby tančit, nejsem baleťák, nikdy jsem baletancoval. Ale baletka tam byla. Začal jsem, tak je tam a já jsem vlastně začal si tak ve studiu jako jel ten svůj polobalet. To musí být taneční movie k tomu a ty housličky přišly až potom. Já jsem k tomu udělal bicí, udělal jsem basu a pak jsem tak jako přemýšlel a vlastně... Pak jsi mě poslal vzorek. A okamžitě jsem to slyšela, takže jsme to museli natočit. Yeah. Takže jsem z ní byl sraz. A kdo to tam s váma ještě je teda? Ještě tam je s náma na featu Eliška Mrázová, Elis Mráz, což je vlastně zpěvačka, kterou jsem potkal taky náhodou skrz tanečníka Filipa Jankoviče. Takže on nás dal okamžitě dokupy, protože jemu se to hrozně líbilo, to, co jsem mu ve studiu pouštěl. Tancuje s Filipem taky na podpatkách, nebo? Tancuje, protože spolu mají živý vystoupení a vlastně Filip vlastně tu choreografii, vlastně jako něco naučil, takže ano. Vlastně oni vystupují spolu a mají to společně hezky sladěný, takže jako. Hele, já bych navrhoval, ať tady nemluvíme jenom, ať se na to podíváme a pojď se ještě zeptáme, jo? Takže Dance With You. Tak to byl klípek od Oerea, řekl jsem to dobře, ale nejde mi to ještě rychle. Dance With You, ty jsi sám podotkl, že je to vlastně trošku jiná hudba, než kterou tady hrajeme. Je to takový drum and bass, ty jsi tomu dal ještě nějaký přívlastek? Liquid drumík, no, jako ono to asi nemá žádný prostě specifický název pro ten styl. My se tady mohli diskutovat do nekonečna, ale... Přišel bych ti k tomu dramíku, no. Mně se strašně líbí, že ty si to děláš vlastně úplně sám, jak jako producentsky, tak i ve svém studiu. Jasně. A teď mi řekni něco o tom studiu. Ty jsi tam dělal nějaký celovečerní film snad? Ale v SoundClub studiu se dělá jako spoustu věcí. No já jsem vlastně, vzniklo to tak, že jsem prostě hudbu dělám už přes 10 let, jo. Ale vlastně před 5 rokama jsem vybudoval v 1+1 bytě studio, vlastně dřív to před rekonstrukcí vypadalo spíš jako takový jako klub, prostě kde jako tam sedí divní lidi a dneska to má úroveň, mám tam nahrávací místnost, drahou techniku, vlastně dá se tam skvěle pracovat, takže tam vlastně vyrábíme kromě hudby i nějaké komerční zakázky, ruchuju videa, ruchuju reklamy, no. Nahrávají tam nějaký zpěváci, interpreti. Andrejka tam taky občas nahraje. Andrejka přišla s novinkou do studia. Já tam nahrávám se svojí velmi talentovanou žákyní a vždycky ta spolupráce s Jonášem je opravdu i s těma dětma úplně úžasná. On to úžasně umí s dětma. Je, já úplně z vás cítím, jak se vzájemně respektujete. Cože? I s dospělýma to snad umíme. I s dospělýma, no tak parádička, takže vážení dospěláci, kdo koukáte, tak tady studio čeká na vaše objednávky. Mě zajímá, kde se s vámi můžu dál spojit, kde můžu sledovat, jak vaší tvorbu další a tak dál. Sociální sítě.
Tak určitě Facebook, ORO, zleva zprava se to čte stejně, nebo Andrea Jiskrová, husická Andrea Jiskrová na Facebooku. Máme YouTube kanál ORO, tam máme přes 10 videoklipů. A tam já jsem viděla, že tam je i jako making of z toho natáčení videa. Je tam making of z toho natáčení videa, jsou tam nějaký, protože teď vlastně dělám elektronickou hudbu, housík, dramec, takže tam to, dříve tam, že jsem dělal hip-hop, přijel jsem i vlastně CDčka vám, abyste si to mohli poslechnout. Je tam jedna skladba drumbassová, první, co jsem točil s Dušanem Duongem, na to máme taky klip, takže tam toho spoustu. Nemám ty snap šaty a tyhle ty, jakoby na to jsem moc starý, asi to mě jako minulo. Řekněme náš, jak tomu říct. A Instagram taky ne. Ale Instagram mám, takže ORO, všechno zleva zprava, normálně. Počkej, to mě zajímá, jak říkáte Snapchatu? No teďka jsme to zrovna vymysleli. Já jsem měl Snapchat a Snapchat. Snapchat. Jsem jo, jako, Snapchat. Já jsem to vyslil, pár jsem fakt teda vidíš, to je moje docela jako Snapchatu. Moje babička říká Snapchat. Snapchat. Myslím. No, je to hodně, takže já mám jenom, já jsem zastánce jenom pár sociálních sítí, to je Facebook, Instagram a YouTube. Parádička, takže super. Ti z vás, kdo budou chtít sledovat dál, tady ORA a s Andrejkou, tak víte jak na to, děkujeme určitě za milou návštěvu. Děkujeme moc. A teď si dáme SMS-ku od vás. Ahoj, chtěla bych moc zahrát písničku Justin Timberlake, Can't Stop the Feeling, miluji ji a posílám to bráchovi Honzovi, já mám taky bráchu Honzu. A mojí best friend Domči a taky vám do studia, díky. A ty máš zase friend Domči. Jo, teď jsem to chtěla tak říct. Paráda. Tak posíláme a tady Justin.